aspoň. Hej, já potřebuju Berču, aby mi půjčila to. Nemůžu, no spí. Ty vole, dívej se na to. Ty jo, sekunda. Pojď sem, až to dám, pojď sem. Máš to špatně, točí ty vlasy. Pojď sem, ať to dám. Kurva. Ne, to už odpadlo dneska. Nic se spí. Ten někdo si chce spát? Ty vole, to jsem ale... To nechci. Počkej to, vole. Jdeme na průzkum. Ty jsem zvětšovají, ty. Blěn. Ne, jako svědčí. Sváčím domů. Jak svičí. Jak svičí, vole. Více stvoření je líp. Už tu není světlo. Tam budeš to lepší. Už to píče, No, že to jde vidět, že? Se podívej sám. Tak teď čuráku, kdyby si tam dal blesk. Jo, Nejlepší je na stačí. nahrávání, ne asi. Na Já mám nahrávání? nejradši Jo. svačinu.